Takže já vás zdravím u krátké informačky ohledně našeho serveru Morlocks Fan Server. Byl dneska udělaný web, vlastně jsem vzal svůj starý web, proto je to furt na adrese morlocks303.mzf.cz, bude to na této adrese. A vlastně jsem to předělal do serverového webu, kde vlastně naleznete všechny informace, VIP výhody a hlavně nábor. A vysvětlíme si vlastně, abyste se furt mě neptali, proč jsem byl zabanovaný na serveru, proč se nemůžu hýbat na spavnu, kdy bude nábor a takový podobné věci, abych tomu předešel, tak takhle natočím takovýhle informační video. Když přijdete vlastně na web, tak už je to v takový vánoční tématice, protože už je 8.12. a vyjde to i video 8.12. tak se tady vlastně nacházíte na hlavní stránce webu. Většinou tady budou nějaký novinky, obrázky, prostě to, co se děje na serveru, nějaký novinky a tak podobně. Zde napravo máte shoutbox, takzvaný, kde vlastně budete moc psát, moc chatovat s náma, zeptat se na něco a tak podobně. Bude tady vytvořena možná i online podpora, kde budou nějaký, nejspíš tam bude někdo z vedení, tudíž my dva, buď já nebo Lukin, tam budeme odpovídat. Když se tady na něco zeptáte, tak vám, dá se říct, do pár minut odpovíme. Tady dole je návštěvnost webu a nejnovější komentáře u některých příspěvků. A teď se vlastně vrhneme k jádru tohohle webu. Když si tady rozklikneme rubriku členové, tak logicky členové tohoto privátního serveru, je to tady napsaný velkým privátní server, kde se tady můžete i najít. Nevím, jestli tady jsou všichni, nepamatuju si úplně všechny členy, takže se omlouvám, pokud tady někdo chybí, ale je tady většina lidí, co vlastně jsem bral z popisku u posledního streamu, vždycky vlastně donatnete ten vstup, tak vás napíšu dole jako donatory, tak asi tady jsou všichni. Doufejme. Takže tady je seznam dosavadních členů, co hrají na serveru. Nejsou tady žádný kontakty k ním, prostě jenom seznam členů, co hrajou. Další důležitá rubrika je nábor nových vlastně hráčů na tento server. Pokud je nábor otevřený, vyplň formulář. Červené tlačítko nábor je uzavřený. Tady je to tlačítko velký, prostě pro vás hned vidíte, že prostě je červený, tak asi je nábor uzavřený, je to tady napsaný. Potom, když tam bude to krásně světle zelený tlačítko, tak je nábor otevřený. Tady je jinak v takhle dole schovaný formulář v případě toho, když je nábor otevřený. Můžete to podat i teď, tu přihlášku, ale na tu přihlášku vám nebude odpovězeno. Nebude vám na to odpovězeno, prostě bude... Protože prostě se vyčká na to, až ten nábor bude otevřený. Pokud chcete u nás hrát už teď, tak bohužel za 20 korun nejde míň na Hikorii. Takže za 20 korun, pokud chcete vlastně hrát hned teď, tak dostanete permanentní vstup bez omezení. A když vlastně zašlete tu SMSku s tím vaším nickem, můžete jak z Česka, tak ze Slovenska, ze Slovensko to tam dodám, tak můžete hned hrát na serveru a prostě budete tam mít permanentní vstup, jako kdybyste prostě byli vybráni na náboru. Je to takový pro ty, co prostě třeba nechtějí čekat na nějaký nábor, který bude bůh ví kdy a chtějí hrát zrovna dneska, tak takhle stačí poslat jenom SMSka za 20 korun. Tak, takže tady pokud je teda tady zelený tlačítko, tak je nábor otevřený, vyplníte tenhle formulář, který když takhle skopírujete tu adresu, hodíte ji tady do prohlížeče, tak vám tady vyjede vlastně formulář na nábor na Morlocks Fan Server. Tady je pár otázek, kdy tady takhle vyplníte, potom dáte odeslat formulář a potom stačí jenom vyčkat na vedení, až vlastně tu přihlášku ten formulář zhodnotí a potom se zase vybere do užšího kola, kdy bude nějaký pohovor na TeamSpeaku nebo na Skypeu ohledně dalšího působení, jestli se vůbec na ten server dostanete a tak podobně. Je to takhle složitě, ale je to privátní server a ne public server. Pokud chcete nějaký public server bez nějakých těchto šaškáren, tak je toho plný internet. Tak, přesuneme se na další, což je záložka vedení. Ve vedení jsme dva, Lukin a já. Je tady vlastně vždycky jeho skin a vlastně to, co má na starosti, majitel, technik a support. Technik, že prostě má na starosti i celý server, co se týče VIPčka, co se týče
pluginů a tak podobně. A support to je TeamSpeak support, má i vlastně před nickem na TeamSpeaku support Mezera jeho jméno. A tak se vlastně s ním můžete domluvit na nějakých věcech ohledně TeamSpeaku, ohledně serveru celkově. Potom tady jsou dole Skype a e-mail, potom jsem tady já, majitel finance, odpovídám vlastně za VIPčko, kdo zaplatil, potom to předám vlastně Lukinovi, aby jim to aktivoval. Vlastně mám na starosti nábor, TeamSpeak a vlastně celý tenhle web. Vlastně tady mám dole kontakty, ale všichni ty kontakty znáte, doufám. Můžete mě kontaktovat i na YouTube, který je tady napravo, či Facebooku. Takže to bývá teda záložka vedení. Dále tady máme záložku VIP, kde je seznam výhod. Myslím si, že jich je docela dost a docela i super výhody takhle. Jsou to prostě výhody, které normální hráč samozřejmě nemá. A můžete si je aktivovat pomoc jak z Česka, tak ze Slovenska. Na jeden měsíc stojí 40 korun a na dva měsíce 79 korun. Myslím, že nejlevnější VIPčko na Minecraft serveru. I všeobecně. Myslím si, že jo, jako nějaký levnější samozřejmě budou asi. Ale myslím si, že takhle jsme mohli jít úplně nejlevnější, co jsme mohli. A ze Slovenska je to pouze jenom na jeden měsíc za euro 66. Bohužel víc vlastně ani nejde poslat přes ze Slovenska. Takže takhle. Tady tedy máte seznam VIP výhod, si přečtěte. Všechno máte dole v popisu videa. A rubrika o serveru ještě není doplněná, ale budou tam informace je o serveru. Celkově nějaký varpy a všechno ostatní, nějaký návody, možná tady ještě bude přidáno. To by teda bylo všechno, doufám, že už se mě teď nebudete ptát, kdy bude nábor. Prostě ještě tam doplním do té rubriky nábor, kdy ten nábor konkrétně bude další, ale už jsem zmiňoval, že o Vánocích, o vánočních svátkách, tudíž 25., 26. a vejš, takže třeba i o Vánocích se sem někdo dostane a přivítáme tady nějakého dalšího hráče. Je to prostě, co bych řekl o serveru, tak je to prostě normální survival server a je tam prostě skupinka malých, zatím malých lidí, se kterýma se vlastně všichni teď známe, když už tam spolu hrajeme a vlastně se i můžete zapojit do mých streamů, protože většinou streamů z tohohle serveru, takže si můžeme pokecat na TeamSpeaku. Většinou na každém streamu jsem na TeamSpeaku, takže tam můžete se mnou pokecat, tam můžete být součástí streamu a taky tam vlastně máte klid na tom serveru, nikdo vám tam nic negrifuje, nikdo vám tam nenadává, nebo takovýhle prostě, jo, je to pohodový server, chci tam vytvořit pohodovou komunitu, takže doufám, že k tomu takhle přistoupíte a tak, to by třeba všechno z dnešního videa, díky za zhlédnutí. Pokud máte jakýkoliv otázky, dole v popisu, dole do komentářů mi napište, anebo přímo na tomto webu. Mějte se krásně zatím. Čau.